Ahoj děti, jsme na straně 17, která je nadepsaná B1 a pokračujeme druhým cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. Přečetli jste. Spočítej a napiš kroužek. Tak co budeme počítat? Jo, to máme tady v pravé části. Nejdřív budeme počítat ty světle fialové obdélníky. Tak, kolik pak jich tady je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak jsme je spočítali a zakroužkujeme tady desítku. Dobře. Tak a teďka budu pokračovat, jo, ale tohle to není obdélník. Tohle to je těleso. Ty obdélníky jsou ze čtyř stran, nahoře a dole je čtverec, tomu jsme v předešlém cvičení říkali, jo, už to vím, no, vy jste to řekli dřív, kvádr. Takže jdu počítat světle modré kvádry. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tak a kroužkuji 12. Ale já jsem to teda ťunťa, teď tady to bylo 4, 4, 4, 3 stejně vysoké sloupečky, takže já jsem mohl počítat ještě jinak, já to nemusel dělat po jedné. 4 a ve druhém sloupečku taky 4, takže to už mám 8 a ještě k tomu 4, to je těch 12. Takže já jsem třikrát mohl přičíst čtyřku, opakovaně jsem mohl přičítat a mohl jsem k té 12 taky dojít. No, nevadí, pro příště. Teďka chvíli přeruším a vy přerušte video a dopočítejte ostatní a potom si porovnáme řešení, že jo? Tak dejte, tak se dejte do toho. Tak, bezvadný. Tak máte hotovo. Tady, co jste dál počítali? Zelené, co? Kvádry. A já už budu tady chytřejší. 1, 2, 3, 4, 5. A tady 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tak, žádný po jedné. 5 a 5 rovná se 10 a 5 rovná se 15. Tak, a mám to. Třikrát jsem přičetl pětku a mám to daleko rychlejší. Pozor, co je tohleto? To je tmavě modrý trojúhelník. Hele, a když to tady prohlížím, trojúhelníky na těch obdélníkách dohromady jsou domečky a to vím, že je těch obdélníků 10 a tady je jenom jeden, takže 10 a 1 rovná se 11. Taky nemusím počítat po jedné. Tak, tady jej. Ty pyramidky. No, tomu se neříká pyramida. Jehlan. Tak, můžu počítat po jedné, samozřejmě, ale já se dívám, tady jsou, je to tady všechno, ty jehlany po dvou, takže budu opakovaně sčítat. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Fajn. Takže těch oranžových jehlanů je 14. Tak a teďka červené jehlany, takže to zase, to vychytrali počítání, ne po jedné, ale 3, 6 a 3, 9 a 3, 10, 11, 12, 12. No a k těm 12 vlastně tadyhle přičtu ještě jednu, takže to se rovná 13. Červených jehlanů je zde 13. Taky jste takhle postupovali, nebo jste jeli po jedné? Porovnáme řešení. 10, 12, 15, 11, 14, 13. Fajn. Tak, tohle bylo hezký, to se mně líbilo a hlavně se mně líbí, když si ušetřím práci tím, že nemusím počítat po jedné, ale třeba tady po dvou. To se mně líbí moc.